Salto dozadu a salto dopředu. Jinak jmenuji se Palato 38 a toho psa a toho dementa si nevšímejte, jo? Tak, tady je salto dozadu. A dělá se tím stylem. Je to podobné jako u salta dopředu, ale nejlepší je, když budete na to dva. Vy prostě skáčete, kamož vás drží tady, no spíš tady pod nohama, pod zadkem. A jak vy skáčete, když se toho bojíte, tak prostě skáčete a rukama se vyšvihnete tak dozadu a ten kamoš vás ještě vyšvihne za ty nohy. Protože to ještě neumíte, tak se nevyšvihnete tolik. A prostě se snažíte se co nejlíp dopadnout a chytit se zase takhle do klubíčka. Tak, doufám, že to budete umět. A teď jdeme na salto dopředu. Je to stejné jako, skoro stejné jako salto dozadu. Prostě skáčete, jako byste chtěli udělat prostě placák, skočíte jakoby. Nejdůležitější je švihnout rukama, takhle, a chytit se do klobička. To se mi teda teďka nepovedlo, tak ještě jednou. A musíte, tak se už v polovině, tak ty nohy narovnat. Jinak vám samým to, co stalo teďka mě. Zase se mi to stalo, počkejte, teď se mi to určitě povede. Ano. Teď vám ukážu ještě jednou salto dozadu a salto dopředu. A salto dopředu. Doufám, že se vám toto video líbilo a loučí se s váma Palato 38. Mějte se, čau.